HBO uvádí. Americká děvčata, odvážná Chrisa. Tak jsme tu. Tylere, vstávej, jsme tu. Konečně. Opatrně. Klouže to tu. Opatrně. Fakt to klouže. Já vím. Už dobrý. Tylere! Jo? Hele! Máma tu už je. Ne, musela ještě do nemocnic. To je kosa. O, dorazí tak za hodinku. Ty jo. Jdeme, jdeme, pojďte. Pojďte dál, honem. Babičko! Vítejte v novém domě. To je kosa. Tak ráda vás tu vidím. Ahoj, Luis. Ukaž se mi, páni. Musíte být unavení. Ahoj. No. Tyler celou cestu spal a chrápal. To teda ne. Aha. V kuchyni je káva a kakao a koláč. To jo, jo! Jak je? Tak pojď, namasíruj ti ramena. Dobré ráno. Ahoj, mami. Spala jsi dobře? Jsou tu stěhováci a já musím do nemocnice. Těším se, až mi povíš o nové škole. Jen jsem ti chtěla popřát krásný den. Počkej, ahoj. Mami, počkej chvilku. Mohla bys mě změřit? Dobře, kde je fixka? Tamhle. Fajn, stojíš rovně? A je to, podívej. A konečně jsem větší, než jsi byla ty. A bystřejší, a chytřejší, a sladší. Ale... Tu máš. Mami, tak se měj hezky. Díky. Chceš říct tajemství? Jo. Jsem trošku nervózní. Ahoj. Věděla jsi, že Minnesota je sislý stát? Věděl jsi, že sisly v zimě odcházejí? Dobré ráno, babi. Ahoj, babi. Dobré ráno, děti. Tatínek si zařizuje ateliér a tady jsou penízky na obědy. Sluneční brejle, prosím. Chystám se jít na hodinu aerobiku. A proč nic nepapáš? Nemám moc hlad. Má nervy, že jde do nové školy. Tylere, to teda nemám. Chriso. Přemýšlej, to je úžasná příležitost. Najdeš si nové kamarády. A mimochodem, nečekej, až za tebou sami přijdou. Jakože nemáš být stydlín. Chriso, nakráčíš k tomu prvnímu, koho uvidíš a řekneš ahojky. Ahoj je prvním slovem přátelství. Dobře, babi. A kdybys chtěla prolomit ledy, vyrukuj s vtipem. Chceš nějaký říct? Ne, to je dobré, babi. Dobrá. Tak, děti... Já mám pro vás veliké překvapení. A jaké? Pojďte, poberte si věci. Pojďte, šupky. No jo, už jdu, už jdu. Slimáku. Nech toho. Oh, božínku, kosmoska měla miminko. Proč nám to neřekla? Miluju překvapení a čekala jsem, až přijedete. Ten drobeček teď bude váš. Je jo. Paráda! Je krásný, je to kluk nebo holka? Holčička. Jaký budeme říkat? Co třeba Buba? Buba? Proč mám holce říkat Buba? Proč ne? Chcete ji nakrmit? Jo, jo. Prosím, Tyler. Nechci, aby na mě plivla. Ale Chriso, lamy neplivají na lidi, zvlášť kosmoska a Checkers ne. Lamy plivou po sobě a jen když jsou podrážděné. Tak jo. Pojď, malička. No, prosím.
Vidíte? Vidíš? Ona Kosmosko? Je... No páni, ta si tě zamilovala. Ahonus, je! Kosmosko, a zrovna když jsem tě taky vychválila. Babi, fuj. S dovolením. Taylore, pojď. Už jdu. Dělej. Ukážu ti ten úkol. A jaká je naše účel? Halo? S dovolením. Je, promiňte. Co je zač? To je fuk. Kdo začíná chodit do školy v pátek? Jakoby neuměla dojít do třídy. Jakou koncovku mají příslovce? Já vím. Všeobecně. Pane Beku? Třído, představuji vám novou spolužačku. Chrysu Maxwellovou. Ahoj. Bude s vámi chodit do třídy. Chryso, už na tebe čekáme. Doufám, že se rychle zkamarádíte. Pane Beku, přidělte jí kamarádku na obědy. Pokud ovšem nechceš obědvat s ředitelkou. Já si to myslela. Sona, co třeba ty? Ah, děkuji, Sonali. Teď už to můžete převzít vy. Naschledanou. Naschledanou. Děti, Chrysa se rozhodla začít chodit už v pátek, protože dnes slavíme den svatého Valentýna. A je snad lepší způsob, jak získat kamarády, než v den, kdy slavíme, co? Přátelství! Ano. Dostala jsi seznam spolužáků? Ano, mám ho tu. Dobře, protože Valentýnky si budeme posílat celý den. Ano, pane učiteli. To je pro tebe, schránka od spolužáků. Děkuji. Tak, co nám o sobě povíš? No, přistěhovala jsem se s Ajovi a mám bratra Tylera, který chodí do pětky. Maminka dostala místo v místní nemocnici a... tatínek ten dělá keramiku. Co? Atletiku? Prosím. No, atletiku. Běhy. Jo, to dělávala moje máma. Karlo, zpomal. Nech jí odpovědět. Ne, je to hrnčířská dílna. Táta je keramik. Ble. A vy jste se nastěhovali do Lake Chandler k babičce? Ano. Dědeček umřel před pár měsíci a na babičku je starost o dům moc. Takže to bylo třeba. Jo. Tak se posaď k čtvrté skupince. To je Jayden, Tara a Sonali. Ahoj. Přesně. Proč je tady? Neříkali mi, že jsou culíky povinné. Slyšela jsi? To byl trapný vtip. To teda jo. Tak děti, poslouchejte, budeme pokračovat s adjektivy. Dobrou chuť, další. Dobrý den. Ano, tak broučku, zadej svůj kód. Tak, další. Děkuji. Chryso, to je tvoje ségra? Je, hele Sonali, tvoje parťačka. Ona si sem chce sednout? Nedívejte se na ní. Jsi z naší třídy, že jo? Jo. Dojedla jsem, už musím jít. Tak ahoj. Už to bude. Hotovo. Nejlepší kámošky navždy, že jo? Nejlepší kámošky. NKN!
chválím zvláště tvůj výběr barev. Děkuji ti moc, Karen. Krásné dílo. Děkuji. Takže, která malířka by chtěla vystoupit teď? Co třeba Jaden? Všimla jsem si, že se velmi snažíš, Jaden. Co jsi nám namalovala? Takže, v mém životě je velice důležitý můj mobil. Hezké. A proč je ve tvém životě důležitý právě mobil? No, je růžový a třpití se. A má 1000 volných minut, které můžu využít, jak se mi zlíbí. Děkuji, Jaden. Děkuji ti moc. Co třeba naše nová žákyně Chrisa Maxwellová? Chriso? Důležití v mém životě jsou kamarádi. No to je hrůza. To jsem já a má kamarádka Amanda. A co pak to tady děláte? Jdeme si s kamarádkami zaplavat. A v našem životě jsou přátelé důležití. Moc hezké, krásná kompozice a krásný výběr barev. Děkuji ti, Chriso, děkuji. Děkuji. Kdo je další? Krásného Valentína. Holky, hele. Růže jsou rudé a fialky modré. Ty jsi tak trapná a vždy to tak bude. Aha, to byl vtip. Krásného Valentína přeje, ty víš kdo. Jdi ho doručit. Víš komu. Sleduj. Počkejte, až ho otevře. Šťastná při převzetí, smutná po přečtení. Tak, děti, a teď si otevřeme své schránečky. Ano. Konečně. Já si tu svou otevřu také. Mám jich tolik. Úplně praská ve švech. Boží. Boží. Oh, ty jsi nedostala žádnou valentýnku. Smutné. Ty jo, vyrobená, ne? Jo, nejradši je vyrábí. Fakt? Já je mnohem radši kupuju. Možná ti upadly na zem, že jo? Jo. Ona mi naletěla. Skočila na to. No, kdo nedostal žádnou valentýnku, nemá v našem klubu co dělat, že jo? Ne, kde pak? Kdo nedostal valentýnku, nemá v našem klubu co dělat, že jo, holky? Ne, promiň. Kdo říká, že do toho klubu chci? Děti, nezapomeňte. Plavání v krytém bazénu začíná už za 2 týdny. Souhlas rodičů přineste do zítřka. Budeš to taky zkoušet? Zkoušet? Jsem výborný plavec. To je fakt. Tobě ho dají hned. Tak pojď, Sonali. Jaden! Chriso, jsi v pořádku? Ano. Hezký víkend, pane. Děkuji. Tylere, ahoj. Jak to šlo? V pohodě. Ahoj, Tylere. Ahoj. Prý jsi tu nový. Jak na to mohl skočit? Já vím. Kluci jsou pitomci. Nevěřím, Tylere. Co? Říkám ti, jim se věřit nedá. Nebuď paranoidní. Ven! Ty jo, ten klobrc je boží. Nechápu, jak můžeš chodit v takových hadrech. No, ale jsi smutná. Oh, ubohá Gwen, ty seš teda případ. Zoufalec. Thank you.
A teď zavřete oči. Dobře. Zavřené? A jsou zavřené. Já tě znám. No bože. Nepodvádět. Tak, můžete otevřít. Vím, že to je tvůj první Valentín bez dědečka, tak? Máme tě moc rádi. To je tak milé. Nechám si ho navždy. O, děkuji. Já jsem ho vystřihl. Krásnějšího amorka jsem nikdy neviděla. A tohle je pro mé dámy. O, čokoládky mé nejmilejší. Pro tebe, maminko, dej mi pusu. Děkuji. Prosím, koťátko. Krásného Valentína. No tohle je pro tebe. Děkuji. A Minnesotě se říká... Syslí stát. Nasyslím si tě. Taky se jí říká světové hlavní město lutfisku. Co je lutfisk? Ryba sušená na vzduchu. Mohli bychom si ji dát třeba zítra. Uj. Ne, díky. Tak děti, ven už s tím. Jak bylo poprvé ve škole? Je, mami. Fajn, tak začneme s matikou. Dobře, to, co teď děláme, už znám. To je dobře. Tohle nemá ode mě. A už se znám s fajn klukama, třeba s jedním, Joelem. A znám i Chrisiny kamarádky. Ne, s těmi se nekamarádím. Jsou to jen holky ze třídy. Věděli jste, že hodně rodičů učí děti doma? A tyhle děti mají podle průzkumu o 12% vyšší šanci se dostat na prestižní univerzitu. Vážně? Tobě se dneska něco stalo? Ne, jen mi chybí Amanda. Jo, ještě chtěl bych chodit na plavání, můžeme i skákat. Tak to je super. Já bych tam vlastně taky chtěla chodit. Přímo skvěle. Musíš se pořád opičit? Tylere, ten bazén je dost velký pro oba. Jdu tam. Chryso, když zůstaneš doma, tak do plaveckého týmu nemůžeš. Myslím, že můžu. 20 babek. Chryso, máš tu spolužačku. No tak, běž. Běž už. Kamarádka. Tak jo. Pozví na dezert. Ahoj. Ahoj. Ty jsou tvoje. Moje valentýnky? Mám se ti za to omluvit. Proč jsi mi je vzala? Navedla mě Tara. Mělo to být vtipné. Ty děláš všechno, co ti řekne. Řekla mi, že je mám vzít domů a schovat. Ale máma je našla. A vzala tě sem. A máš se mi taky omluvit. A jestli tě to potěší, mám teď zarecha. No, už musím. Ahoj. Omluvila ses jí za to? Jo, mami, omluvila. Tak na sebe. No, děkuji, Luis. Kam je chceš? Polož to tamhle. To je na tu výstavu v Minneapolis? No jo, no, líbí se ti? Víš, zrovna tuhle jsem se chvástala, jak jsi šikovný. To jsi hodná. A taky, jak rád pomáháš lidem. Tak jo, Luis. No, ven s tím. No, Rada městského útulku pro bezdomovce pořádá dobročinný večírek. Každý rok si tam lidé kupují moc drahou polévku v misce a tu misku si pak můžou vzít. Je to velmi slavnostní událost. Zajímavé. A víš, co by bylo naprosto úžasné? No, co? No, napadlo mě, proč si nenechat vytvořit jako výraz díků originální polévkové misky od skutečného umělce? Ano. Tak jsem se o tom zmínila a kdo si řekl, tak proč je nevytvoří tvůj zeď? Je přece slavný hrnčíř. Já vím, že tě nemůžu do ničeho nutit. No dobře, Luis, udělám je. Potřebujeme jich 120, nebo tak. Počkej, Luis, Luis. Dokdy? Do 6 týdnů. No páni, mám celých 6 týdnů. Děkuji ti. Ahoj, Gwen. Ne, neodcházej.
přinesla jsem ti babičiny sušenky. Jsou moc dobré. Ale díky, Chryso. Díky, Chryso. Čokoládové. Díky moc, Chryso. Paráda, Taro. Já mám dva balíčky. Dobrota. Tak prosím, broučci. Ahoj, babi. Ahoj, broučku. Budu chodit plavat. Výborně. Ahoj. Jak se má mála? Oh, má hlad jak vlk. Není ti nic, babi? Ale není. Jen se myslela na dědečka. Jakou by z vás měla radost? Podej mi prosím ten kbelík. Ano. To byl jeho nápad pořídit si tyhle lamy. Dědu? Ano. A víš, proč máme dvě? Aby mohli mít malé? Ne. Protože lamy jsou velmi společenská zvířata. Samotným jim je moc smutno. Musí mít na blízku nejlepšího přítele. Tak jako ty, dědu? No, tak nijak. Mně taky chybí mý kamarádi. To já vím, broučku. Chceš na to znát nejlepší lék? Najdi si někoho, kdo taky potřebuje kamaráda. Ale dámy, vy máte ve vlasech Vojtěšku. Ničíte si účes. Kdo máte povolení na plavání? Poslední šance? Pošlete mi ho. No tak, Chryso. Povolení rodičů? Děkuji. Prosím, pane učiteli. Díky. Tak, zanesl by je teď někdo do ředitelny. Chryso, co třeba ty? Ano. Děkuji, Taro. Promiň. Víš, kde je ředitelna? Ano. Tak jo, strana 219, děti. No ty jo. Shrneme si teď výjimky a pravidla. Pane učiteli, ano? Mohla bych prosím na WC? Copak je to? Nemělo to jít rovnou do ředitelny? Co s tím teď? Co s tím teď? Vzala tu obálku. Proč ji nechala ležet na zemi na záchodě? Já ji jen odnesla. To bylo velmi nezodpovědné. Ale žádný strach. Nehodlám žalovat. Já nejsem práskač. Tak, Alexandra, Rachel a Tara. Tak, holky, máme družstvo. Rozcvičte se, rozehřejte se. Chryso, počkej, musím s tebou mluvit. Dala jsi mi svolení rodičů? Dala, viděl jste mě. Já ho nemám. Ale to není možné. Ne, je mi líto, bez svolení rodičů plavat nemůžeš.
Budeš to muset tentokrát ocenit. Tak holky, dáme prsa. 50 metrů. 50 metrů. Plavkyně na značky. Jdeme. Kluci, vy se protahujte. Letos tu nechci žádná zranění. Holky, čekejte na píšťalku. Nechci vidět chybné starty. Co se stalo? No tak, protahovat, chlapci. Ale nic. Jen běž. Tak holky, na značky. Ukradla nebo neukradla, jste svolení rodičů mé klientky? No, já... Ano, ukradla! Vina! Tento soud vás odsuzuje k odnětí svobody v délce 101 roku! Ne, prosím vás! Opřete se do toho. Zabírejte, pěkně zabírat. Dobrý? Moc dobrý, výborně, Taro. Děkuji. Přijdeš mi ještě silnější než loni. Jenom tak dál. Tak, kluci, jdeme na to. Všichni na značky. Dělají, jako by té škole vládly. O, tak vosí královny? To spíš bzučivky. A ta hlavní bzučivka je tak... Aha, takže bzučivky mají šéfku? Jo. Královnu všech vocích královen, ale to... Ona dělá všechny ty hnusárny. Ale žalovat na ní nemůžeš, protože by tě všichni měli za žalobníčka. Tak si ji zkus nevšímat. Já vím, máš pravdu. Strašně mi chybíš, Amando. I ty mi chybíš. Ale za chvíli je tu léto a já za tebou přijedu. Hrozně se těším. Na tebe i na tvůj nový dům. Taky se nemůžu dočkat. A nezapomeň, vstup na hlavní mlamí. Kriso, Tylere, večeře! Už budu muset končit. Tak ahoj. Ahoj. Tak, jak bylo ve škole? Mami, kdy ti dojde, že to je otázka, kterou fakt nenávidím? I tak mě to zajímá. V pohodě. Docela fajn. Tak v pohodě? Dneska bylo první plavání, že jo? Jo, mají i skoky z věže. To je super. Tak, jak to šlo? Dobře. A jenom můžete mi znovu podepsat to povolení? Tak už jste vymysleli jméno pro naši maličkou? No, zatím máme... Bubu, Claude, Cynthia a Minnie. Minnie? Pro Minnie Lamu? To byl můj nápad. Víte, jak jí chtěl říkat děda? Jak? Hvězdička. To je perfektní, jo. Dobré ráno. Ahoj. Tady máš kafe. Děkuju. Počkej chvíli. Co to děláš? Pomáhám babičce. Jo? Dává dohromady sbírku pro útulek pro bezdomovce. Za tyhle misky vydělám moc peněz. Mohla bych ti pomoct? Samozřejmě. Jo. Vymlaď vzduch z támhle tý hroudy. Připraven? Jo, jen do ní. Víš, proč v ní nesmějí zůstat bublinky? Vím, tak by to vybouchlo. Hele, víš ty co? Něco ti povím. Mohla bys mi s Tylerem pomoct s glazováním, to by mi fakt moc bodlo. Ano? Jo. No, třeba bych se mohla zeptat dětí z výtvarky, jestli chtějí pomoct. No tak to by bylo super, že jo? Jo. Jo, pak bys ty děti i lépe poznala. Já. Super, tati. Vítám veškerou pomoc. Podej mi tu suchou houbičku. Na. Víš, Chryso, jsi hodně po mně. Vážně? Tyler se umí hned zařadit. Už teď má spoustu kamarádů. Ty a já zas nejdřív strčíme do vody palec.
chceme vyzkoušet, jakou má teplotu. Asi ano. Jo, to je výhodná strategie. Ale když už tu vodu oskoušíš, tak musíš být připravená do ní hned skočit. Tak jo. Nandej jí to. Chryso, tak prosím. Promiňte, prosím, poslouchejte. Táta teď dělá misky na sbírku pro lidi bez domova a potřebuje pomoc glazurou. Tak kdybyste někdo chtěl zajít v sobotu do dílny a pomoct, byli bychom moc rádi. Děti? Bože, to bude super nudné. Neviděla jsem tu nějaké zvednuté ruce, tak se napište a pošlete to dál. Sonali. Myslím, že na to najdu čas. Gwen, přijdeš taky? Mohla bys u nás zůstat přes noc. To asi ne. Ale dík. A zoufalkyně se sprahuje s druhou takovou. Jak milé. Co je? Viděli jste, jak se tvářila? Fakt pláče. Ty jsi fakt dobrá. Když jsi se měla housle. A co je s nimi? Gwen. Už na mě čeká maminka. Musím jít. Plavkyně na povel. Dva bazény, volný styl. Připravit? Tak, jeď, Kryso! Hezký. Ty to dokážeš, Taro! Kryso, paráda! Práce nohou. Jeď, Taro, jeď! A budete se otáčet. Chryso, páni, kde ses naučila takhle plavat, holka? Bydeli jsme u jezera. No, rozhodně s tebou teď budeme počítat na závody. Výborně, Taro, hezky. To byla bomba, Chryso. Je, díky. No a hoši, vy protahovat. Víš, já tě nechala vyhrát, já se snažím až na závodech. Poslyš, Chryso, dám tě do štafety s Tarou, Alexandrou a Rachel. Ano, budeš plavat druhá. Druhá. Výborně. Tam dávají nejslabší plavce. Položte se a chyťte se za palce. Neviděli jste moje oblečení? Ne. Ne, promiň. Tak pojď, jdeme. Teda, Chryso, něco tu fakt smrdí. Hej, Rachel, počkej!
Doplňte do tabulky předměty, které jsou stejného druhu. A tak jo. Ahoj, Zlato. Jak bylo ve škole? Ale šlo to. Kdyby se něco dělo, řekneš mi to, že ano? To je tak těžké, mami. Nedokážu si najít kamarádky a nikdo mě nemá rád. Nikdo? Našla jsem si holku, která by někoho potřebovala. Ale ani ta mě nechce. No, Kryso, možná se jí děje něco, o čem ty nevíš. Takže to třeba není mnou? Provedla jsi jí něco? Ne. Pak to není tebou. Tohle mě nenapadlo. Jestli se ti vážně líbí, tak to nevzdávej. Díky, mami. Mám tě ráda. Já tebe taky. Na čem to děláš? No, teď zrovna. Co? Ty jsi dostala jedničku? Mhm. Za co? Dělali jsme takovou věc ve třídě. Měli jsme napsat takovou malou slohovku. Pole? Ano. S Chrysou se něco děje. A co? No, to je to, já nevím. Věčně řeším problémy cizích lidí, ale netuším, co může trápit mou desetiletou dceru. Ona potřebuje čas, než si zvykne. To je vše. Tyler už má kamarády. Jo, ale víš, Mac, Chrysa není Tyler. Neřekla něco tobě? Jo, povídali jsme si. Poslouchej. Víš, musí se nejdřív zorientovat. Ona není šťastná. Nebylo to stěhování chyba. Vzala jsem tu práci, abych byla víc rodinou a pomohla mámě. Neboj. Víš ty co? Ty jsi tu taky nová. A tvoje máma nás potřebuje. Myslím, že kdyby něco trápilo, tak by přišla. No tak jí v tom věř. Pojď sem. To bude dobré. Moc hezké, děti, moc hezké. No, nedáte si někdo limonádu? Tak jo. Tobě se to povedlo. A co vy? Máš. Ty jo, horšího hambáče jsem snad neviděl. Protože je to kosmická loď. Jo, to vidím. Dáte si někdo limonádu? Jasně. Hezký hamburger. Je vidět, že jsi to už někdy dělala. Máš to moc hezké. Díky. Začala jsem malovat asi ve třech. Nebo možná dřív. No páni. To koukám, že jsi sem přišla bez holek. Já vím. Vypadá to, že jsme pořád spolu. Kamarádíme se už od školky. Nebo ještě déle. Měla jsem taky kámošky. Víš, teda šílí, že tak dobře plaveš. Polož to. Cože? Chci ti něco ukázat, pojď. Dobře, ale kam to jdeme? Pojď za mnou. Tak jo. Počkej moment. No tak. Tak pojď sem. Pomalu, ještě se bojím. To je sladká. Díky. Děda jí pojmenoval Hvězdička. Co je tohle? Lamí bobky. Lamí hovínka. Aha. Totiž lamí bobky jsou výborné hnojivo. Ona mi jí triko? Ne, dává ti pusu. Takhle lamy líbají. Slyšela jsem, jak zveš Gwen na noc. Jo. A kde teda je? Já nevím. Já vím, že bych se k tobě neměla sama zvát, ale třeba bych to taky přespala. Někdy. Co by tomu řekla Tara? Nemusíme jí to říkat. Jo.
No, to je její máma. Jmenuje se Kosmoska. Tohle je Checkers. Jedem! Jedem! Kluci, jeďte! Jeď! Děláme, jo! No, ve volném stylu na 50 metrů vítězí Timothy Gaines za Mustangy. V příštím závodu nastoupí dívky. Výborně, hoši! Hlavkyně, na značky! Hej, Chryso! Jo? Tohle hodlám vyhrát. Mám průšvih? Ne. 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 Akorát... Není třeba něco s Chrysou? Jako co? Dneska po závodech nebyla moc šťastná. No to proto, že nevyhrála. Ale Tylere, zaplavala to výborně. Dokázala by to líp. Ale už dlouho neplavala. Věř mi, mami, když chce, dokáže být mnohem rychlejší. Vážně. Tak, úkoly. No jo. Ano, jenom do nich. Jo. Fajn. Takže nic nevíme. Už jen dvě. Takže ty je tady vyskládáš. Jasně, tati. A papíry vyhoď tamhle. Prosím, mohli byste mi věnovat pozornost? Jen vám chci poděkovat, že jste sem dnes přišli. Tuhle akci miluji. Rok co rok je napínavější. Kdo by na počátku tušil, že ovlivníme tolik životů? A tento rok máme ty nejkrásnější misky díky mému báječnému zeti, mé krásné vnučce a její čtvrté třídě. Jo, Chryso! Také bych ráda něco řekla. Ta práce tady pro mě tolik znamená, protože já bohužel patřím k lidem na druhé straně. Před 18 měsíci jsem přišla o manžela. A pak i o dům. A tak jsem neměla kam jít. A to nejhorší je, že mám malou dcerku. Sunrise House byl jako dar z nebes. Tady mohla dcerka chodit do školy a já našla práci. Já a má dcera jsme důkazem té těžké práce, kterou odvádíte. A chci vám ukázat, že je to skutečné, že to něco znamená. Chryso, nesmíš to nikomu říct. Neřeknu, slibuji. Proto se s nikým nebavíš. Stydím se za to. Když mě k sobě zveš, nemůžu ti to odplatit. Stejně chci, abys k nám přišla. Gwen, potřebujeme další motýlky. Děkuju.
Tak dnešní úkol napíšu na tabuli. A hlavně pozor na pravopis. Co, Nali? Nesmíš to nikomu říct? Co nesmí nikomu říct? Že zaslechla, že bude písemka z přírodňáku. To už dávno víme. Co? Jasně, my už to víme. Tak, děti, brzy musíme začít přemýšlet nad novým projektem. Už máme za sebou témata znečištění a bezpečnosti. Musíte si vybrat. Tak si to promyslete, sedněte si nad to a pár dní to budeme probírat. Kalifornie. Sacramento. Dobře. N. New York. Albany. Aljaška. Aljaška? Aljaška? Juno. Ano. Holky, za 10 minut je večeře. Tak děkuji, jo, mami. Paní Maxwellová. Co třeba Ohio? Ohio? Prosím? Čau, Sonali, to jsem já. Je. Ahoj. Musíš ke mně dneska přijít. Hned? Jo. A musí to být hned? Jo. Sonali? Jo, tak teda dobře. Super. Ahoj. To byla máma. Musím jít hned domů. Ty nezůstaneš na večeři? Ne, už nemůžu. Proč? Nečekaně k nám přijeli nějací příbuzní. Musím odejít hned teď. Ahoj. Aha. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Sonali. Mami, mohla bys pro mě přijet? Ne, proč? Já zapomněla. Musím jít k Taře. Měla jsi tam zůstat na večeři. Ona chce pomoct s úkolem. Sonali, to není tvůj problém. Prostě přijet, jo? Bože, hádej co? Co? Máma dostala práci, jakou chtěla a stěhujeme se do bytu. Takže pryč z útulku? Jo! A bože, to je fantazie. S Bohem ubytovno. Ahoj, musíme to oslavit, víš co? Udělat takovou kolaudaci. Ach bože, ano. Konec Sunrise Houseu. Nebydlí tam homelessáci? A zákusky. To bude super. To jsem netušil. Jo, to teda bude. Pojďte. Já ale fakt nevím. No tak, Chryso, stříhej. Já nikdy nikoho nestříhala. Chryso, já vím, že to půjde. Já chci fakt ofinku. Tak jo. Děláš to úplně špatně, Chryso. Já bych tě ostříhala, Gwen. To radši ne. Ale no tak, Gwen. Tařina máma je kadeřnice. Už viděla milionkrát, jak se stříhá. Jo. Je fakt dobrá. Myslím, že ti to bude moc slušet. Ofinka by ti měla končit přímo nad obočím. No tak prosím, budeš úchvatná. Nádherná. No. Prosím. Dobře. Tak pojď ke mně. Takhle se stříhá ofina. Ukázala mi to máma. Líbí se ti to? Ano. Hrozně moc. Je to krásný, Gwen. Tak pojď. Jejda. Chybka se vloudila. Teď už fakt vypadáš jako homelessačka. Jdeme, holky. Sonali. Sonali. Gwen.
Gwen! Gwenia! Jestli jste si mysleli, že to je vtipné, tak vás ujišťuji, že Gwen Thompsonová se příliš nesmála. Chci slyšet, co se stalo. No, my jí chtěli jen pomoct. Nakonec je bez domova. A jak víte, že nemá domov? To je soukromá informace. Řekla mi to Chrisa. To teda ne! Chriso? Gwen mi řekla, že tě důvěřovala a sama to nikomu neřekla. A já taky ne. Opravdu, přísahám. Jaden? Co se stalo? Já nic neviděla. Tak tomu moc nevěřím. Sonali? Sonali. Tara začala stříhat Gwen a pak se stala ta nehoda. Víte, pro Gwen je opravdu moc těžké chodit každý den do školy. Teď je z toho zničená. Bojí se do naší školy vrátit. To nebyla Chrisa, kdo to Taře řekl. Teda aspoň nevědomně. Slyšeli jsme je, jak o tom mluvili v hudební učebně. Tak se to Tara dozvěděla. K takovému případu už na naší škole nikdy nedojde. Taro, vylučuju tě na 3 dny ze školy. A až budeš doma, tak přemýšlej o tom, jak asi Gwen je. Jak by bylo tobě, kdyby se ti to stalo? Budu, paní ředitelko. Vím, že to není poprvé, co jste se vy 3 proti ní spolčili. Takže Jaden a Sonali, vás vylučuju na 1 den. Budu to mít v záznamech? Sonali, chci poděkovat. Není vždycky snadné jít s pravdou ven. A Chriso, jsem ráda, že má Gwen takovou kamarádku. Tak dívky, teď zavoláme rodičům. Taro? Musela jsi to mít tak těžké, zlatíčko. Sledovat, jak ubližují tvé kamarádce. Nechápu, jak mohli nazvat Gwen homelessačkou, pokud ji ovšem nechtěli ranit. Ale oni ji chtěli ranit. Ty holky šikanují. Když jsem byla malá, tak se říkalo, hůl a kámen ti kosti zláme, slova však ublížit nemohou. To jsem slyšela. Tak to není pravda. Slova mohou ublížit a napáchat velké škody. A když se vyřknou, už nejdou vzít zpět. Já vím. Tak to napište. Máte to, děti? 3 složky vlády. Teď je z toho zničena. Bojí se do naší školy vrátit. Sunrise House. Halo, je tam Gwen Thompsonová. Tatu už není. Aha. Už se odstěhovala. Ano, odstěhovala. A nedala byste mi na ní číslo? Ach, je mi líto, takové informace neposkytujeme. Aha, dobře. Mohu pro vás ještě něco udělat? Ne, stejně děkuji. Není zač. Naschledanou. Jo, viděla jsem to, líbilo se mi. Musím s tebou mluvit. Já s tebou mluvit nechci. Gwen, Chrisa neřekla... Sonali, jdeme! Počkej přece. Gwen, Chrisa tvé tajemství Taře neřekla. Slyšeli jsme vás v učebně. O tuto Tara ví. A Gwen, moc se omlouvám, že jsem na tebe byla tak zlá. Tak hele, tohle Taru pěkně namíchne. A víš co, Jaden? Mně je to fuk. Ta tvá je někde všude. No jo. Jsou hezké. Máš pravdu. Jo. Musím jí zahustit. Tyhle kudrlinky se mi líbí. Ty úplně boží. To nic. Ha.
O těch holkách přemýšlím celý víkend. Nevím, co s nimi. No, začíná to být problém. Tara byla vždycky napjatá, ale taky je výborná studentka. A co Chrisa? Jaká ona je? Je tichá, plní všechny povinnosti. Chrisa je hodné dítě. Dobře, ale něco udělat musíme. Máte pravdu. A já mám nápad. Uvidíme se. Taky vědaj. Co to máš pro bůh na hlavě? Jo, chceš vypadat jako blb? Sundej to, nebo v klubu končíš. Nic sundávat nebudu. Mně se líbí. Tak jo. Taro, Jayden, moc se neusazujte. Jayden, přesouvám tě sem. Co? To není fér. Taro, ty se vyměníš s Borakem. Ale já odtamtud nevidím. Pošleme mámě vzkaz, ať ti nechá vyšetřit zrak. Zatím se posaď k první skupině. A Gwen, ty se přesun ke čtyřce. Gwen, pojď. Mám kartáč na vlasy, pak tě učešu. To je tak vtipný. To je sranda. No tak, nesmějte se. To není vtipné. Nechte toho. To dost není vtipné. Už. Dost, hele. To není vtipné. To je fakt hnus. Tyjo, Chryso, tebe snad nemá nikdo rád. Asi ne. Taro, tohle už musí přestat. Co? My nic neprovedli, že ne? Ne, kdypak? Ne. Prostě toho nech. Nebo co? Nebo co? Prostě toho nech. Oh. Už se třesu. Jo, třesu my se úplně třeseme se, hrůzou. Třesu, yeah. To se bojíme. Hrozně se bojíme. Je ti dobře? Ne. Bolí mě břicho. Ale zdravím, dámy. Pojďte dál. Je tamhle. Děkujeme. Ahoj. Čau, holky. Ahoj. Je ti dobře? Jo. Visely tam další plakáty. Ne. Proto jsi zůstala doma? Já se tam prostě nedonutila jít. Přemýšlím o domácím vyučování. Chryso, vím, jak může být těžké chodit do školy, ale jednou už jsem zjistila. Zůstat doma znamená, že jsi prohrála a oni vyhráli. Ty budeš pozadu ve škole a pak budeš mít hned dva problémy. Taru a špatné známky. Kromě toho jsme silnější než oni. Jo. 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 Dneska jsme se učili větné vzorce. Tady. Na jaké straně? Asi 21. Já to najdu. A, mám to. Dobře. Dobrý. Takže tohle si kolegové z týmu neprováděli. Takže se ptám naposled. Kdo napsal tu zprávu? Tak jo, od této chvíle musím všechny vzkazy odsouhlasit já. A protože se nikdo nechce přiznat,
Musím vás potrestat všechny. Dnes ukončíme trénink o půl hodiny dříve a celý bazén vytrhneme, až se bude blejskat. A jestli ještě někdy uvidím něco takového, tak přísahám, že zruším celý zbytek sezon. Ano, Taro? Je to pravda? A co? O té kožní nemoci. Protože jestli ano, tak já v tom plavat nebudu. Víš co, Taro? Ty dneska vynecháš. Tak dělej, dámo. A do práce. První skupina, skoky. Druhá, příprava. A třetí, práce nohou. Jdeme, do toho. No tak. Podívejme, na tréninku jsi výborná, ale na závodech celá zamrzneš. Jak to? Býváš nervózní? Musíš si představit, že tam nikdo není. Jenom ty a voda. Musíš všechno ostatní odblokovat. Rozumíš? Ano. Dobře, Tylere. Jen tak dám. Díky. Mládeži, příprava. Vytáhněte desky. No, netěž se tak, Rýmre. Hezký, pěkně silou. Dívám takový se. Skok umím taky. Jo? Nic na něm není. Já za něj na táboře vyhrála medaili. To seš dobrá, Taro. Ale ten můj je těžší, protože ho dělám s brutem. To nebude nic tak těžkého. Naučil mě to jeden olympion. Všechno je na přípravu. Prý, že jsem rozený talent a pochválil mě za formu. Taro, slez dolů, nahoře nemáš co dělat. Copak, chceš to na mě říct? Taro, nech to být. Ne. Ty bys to nezvládl, Tyler. Je to moc těžké. Ten brut byl totiž dvojitý. No bože. Taro, dolů. To nedokážeš, padavko. Tobě se to nepovede. Hned dolů. Ne. Ty to prostě nezvládneš. Nech ho být. Ty na to nemáš, srajdičko. Dokážu to jenom já. Taro. Tohle dokážu jenom já, brut. Tylere, Tylere. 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 Já. Bože můj, Tylere. Nepláč, nic mu nebude. To se ještě neví. Je to moje chyba. Ale vážně, ty jsi ho z toho prkna strčila. Ne, ale nic jsem neudělala. Akorát jsem si říkala, že musím jít pro učitele. Ale nešla jsem. Seběhlo se to tak rychle. Broučku, stala se opravdu strašná věc, ale ty za to skutečně nemůžeš. Hej, hej, Tyler bude v pořádku. Není to otřes mozku, ale nechají si ho tu přes noc. A mohla bych za ním. Teď zrovna spí, Broučku. Asi bychom měli jít domů. Pustí ho už zítra, ano? Pojďme. Pojď, holka, bude to dobré. Tak jo. Já jenom tak blbla. Nechtěla jsem, aby si ublížil. Nech toho, Taro. Ani jedna z vás neměla na těch schůdcích co dělat. Chápete, k čemu je ten řád? A zrovna jsme probírali nevhodné chování. Já vím, jsem z toho na dně. Je mi to líto. Co mám s váma dělat? Musím vás oddělit ve třídě a na plavání vás musím dělit taky. Taro, do konce sezony máš na starosti ručníky. A budu moct zase plavat? To ano. A po každém tréninku a závodu budeš mít na starosti mokré a špinavé ručníky. A co ona? Chryso? Nebojte, já z družstva odejdu. Chryso, to není zapotřebí. Ano, já vím, že máš strach o bratra. Ale kdo poruší pravidla, musí nést důsledky. Neodcházím, abych se vyhla trestu. Dobrá, tak proč? Tak jo, Chryso. Budeš mít na dva týdny úklid třídy. Jsem s tím, jsem jo, s tím. Jo, radši to po mně nechtěj. Tylere!
Něco pro tebe máme. To jo. A co? Kilo rozinek v čokoládě? Ne. Nového Gameboye? Ne. No tak co? Šátek přátelství, Trumbero. Ty jo, super. Tohle já nosit nebudu. Jo, jsem s ním. Limonáda a sušenky v kuchyni. Hned jsem tam, pojďte. Dáš si taky? Jasně, počkej. Prý nechodíš plavat? Jo, nechodím. Proč? Ty jsi dokonce sezóny mimo. Tak já taky. Ale to je blbost. Tylery, mně je fakt strašně líto, co se stalo. Mně taky. Taru už nebudu poslouchat. Za všechno můžu já. Chryso, ty za nic nemůžeš, já ji neměl poslouchat. Ne. Tara mě tak nesnáší, že teď chtěla ublížit i tobě. A já už ji nechci vídat. Vzdáváš se? Asi jo. Tenhle plakát jistě vyhecuje tygry k vítězství. To doufám. Tak prý si nechala plavání. Došlo mi, že mě to vlastně nebaví. Vážně? A když nemůže plavat Tyler? Tohle podle mě nemá s Tylerem co dělat. Ale myslím si, že to zřejmě bude mít co dočinění s Tarou. Víš, mě bylo vždycky Tary líto. Proč? No, protože když se někdo snaží, aby ze sebe měli ostatní špatný pocit, tak to bývá proto, aby měl dobrý pocit ze sebe. Jak může být někomu dobře, když je jiným zle? Protože, aby se jim zdálo, že za něco stojí, tak se musí všichni ostatní cítit pod psa. A mně přijde, že přesně to provádí Tara tobě. Nezdá se mi, že by se necítila dobře. Říká ošklivé věci, ubližuje ostatním, sráží tě. Musí si být velmi nejistá. Kdybys mohla mávnout kouzelnou hůlkou a něco změnit, co by to bylo? To nedokážeš, ty padavko! Taro, pojď dolů! Vzala bych zpět ten Tylerův pád a chtěla, aby nikdo nebyl na někoho zlý. To by byla krása, viď? Ale není to příliš realistické. Často vídám, že když mají děti nějaký problém, tak se ho snaží vyřešit sami. Ale někdy jsou ty problémy na děti příliš složité, než aby je sami vyřešili. Potřebují pomoc a musí vědět, že požádat o pomoc není hanba. To říkají ti dospělí, ale co když je to k ničemu? To my chodíme do školy s těmi zlými, je to pak ještě horší. Já ti rozumím, ale to bys koukala, jak moc pomůže, když se požádá o pomoc dospělí. Občas mohou pomoci dokonce tak, že to není ani poznat. Ty nemáš dospělého, na kterého by ses mohla obrátit? Máma říká, že jí můžu říct všechno. To by byl moc dobrý začátek. Děkuji. Nekaž si přece chuť. Ahoj, Chryso. Podáváme zadělávané kuře s paprikou nebo bez? S. Podej mami, mi to. Tati. To stěhování je pro mě moc těžké. Protože ti chybí kamarádi? Nejen proto, ale hlavně proto. Oh, Chryso. Můžu se podívat? Ukaž. Víš, kdo to udělal? Určitě Tara. Ta Tara z plavání? Ano. To kvůli ní odešla z družstva.
Chryso, ty jsi odešla z družstva? Broučku, to je mi líto. Tatara je noční můra. Já věděla, že se něco děje. To je tak těžké a já se tak snažím. Ach, pusinko, jak dlouho? Od prvního dne ve škole. Takže Gwen nebyla jediná šikanovaná. Zlato, proč jsi za námi nepřišla? Já nechci být za žalobníčka. To není žalování, ale způsob, jak si vyrovnat účty. Když se ozveš, tak se ochráníš. Je mi to moc líto, že se ti to děje. Ale věř mi, tohle skončí. Zavolám paní ředitelce a panu Beckovi, domluvím schůzku a řeknu jim o tom. Ne, to by bylo ještě horší. Broučku, to je ale šikana. Tyrani čekají, že se děti budou bát mluvit. Tak prostě šikana funguje. Ano. Jo. Určitě, mami. 100% Broučku. Dobře. Počkat. Pořád ještě vymýšlíte téma na ten projekt do občanky? Ano. S tím by se třeba něco dalo dělat. Tak, otevřete si učebnice. Pane učiteli. Na straně 50. Pane učiteli. Ano, Chryso. Mám nápad na náš velký projekt. Ano, líbí se mi tvé nadšení, ale to budeme probírat až za týden. Ale já mám ten nápad už dnes, co? Dala jsi se ráno omeletu s lamými bobky? Taro. Ano, Chryso, tak jaký? Udělejme projekt o školní šikaně. To je, myslím, výborný nápad. Kolik z vás už zažilo šikanu? Já jsem se stala terčem šikany. A nevěděla jsem, jak to zastavit. A ani jsem nechtěla chodit do školy. Páni, dobře. Zdá se, že jsme našli téma. Takže? Nemusíš se ani ptát. Škola byla super. Ten nápad se líbil. A víš co? Šikanu zažili všichni. Udělali dneska Tara s Jaden něco zlého? Ne. Vidíš? Já věděla, že budeš mít hezký den. A zítra jsou ty velké závody, co? Ano, asi jo. Ale já na ně nechci. Říkala jsem ti, jak byly děti zlé na mě? Na tebe. Jo. Měla jsem nejlepší známky ve třídě. A děti mi různě nadávaly, třeba inťouš a šprtka, šrotna, knihomol. Já to chtěla utnout. Tak jsem začala nosit špatné známky. A pak mi došlo, jaká je to hloupost. Proč? Broučku, to není chytré hrát horší než si a nechat se ostatními o něco obrat. Díky, mami. Jimmy, čekej! Chryso! Ahoj! Tak se zdá, že je družstvo komplet. Vítej zpátky, Chryso. Musíme se rozehrát. Jupi, že jsi tady. Super. Čau. Chryso. Super. Ahoj. Já jsem se vrátila. Následující závod. Dívky 50 metrů, volný styl. Jeď. Tak, na značky.
Další závod. Chlapci, 50 metrů, volný styl. Díky. Tak, na značky. Taro, co? Asi nebudem nejlepší kámošky. A možná ani vůbec žádné, ale to nevadí. Ty a já jsme nejlepší plavkyně. A když budeme spolupracovat, náš tým vyhraje. V závodě na 50 metrů ve volném stylu vítězí James Spencer za Tigry a vyrovnává skóre. Následuje dnešní poslední závod. Dívčí štafeta na 200 metrů. Poslouchejte. Chryso, ty budeš plavat první, Alexandra druhá, Rachel třetí a Taro, ty budeš kotva. Pane Beku. Ano? Kotvu by měla dělat Chrysa. Já nikdy kotvu neplavala. Děláš si srandu? Jsi nejlepší plavkyně, v králu si jak ryba ve vodě. Ale já nevím, nech jak... toho, chceš, aby tenhle tým vyhrál nebo ne? Ano. Jdeme, do toho, jdeme! Jeď, Taro, ty to dokážeš! Soustředíme se a do toho! Jeď, Taro, dělej! Taro! Pod vodou musíš dřív ohnout lokty. Když to uděláš, tak vyhrajem. Jeď, Rachel! Dejte do toho! Tento výroční projekt čtvrté třídy jsem velmi pyšný. Bude tady ve škole stát jako stálá připomínka. Celý projekt nám představí slečna Chrysa Maxwellová. Chryso!
Náš projekt se týká šikany. Oběti šikany mají strach se ozvat, aby se ještě nezhoršila. Mají pocit, že se s ní nedá nic dělat. Znám ji z osobní zkušenosti. Ale když si s ní o ní promluvíme, hned se vše zlepší. Šikanu nikdy netajte. Ať se týká vás, nebo kamaráda. Toto je oblouk přátelství a každý z naší třídy si vybral jedno slovo. A ve středu je slovo ahoj, protože, jak říká babička, je to první slovo přátelství. Mám tě ráda. Já si vybrala slovo odvaha, protože postavit se šikaně vyžaduje odvahu a chce i odvahu přestat šikanovat. Mé slovo je přijetí. A došlo mi, že mám začít u sebe. Nikdo není lepší nebo horší než ostatní. Všichni máme stejné problémy. Ahoj. Já si zvolila slovo odpuštění. Jen ten, kdo odpustí, může jít dál. Moje slovo je síla, protože člověk musí být vnitru silný. Ať se děje, co se děje, a taky k sobě upřímný. Já si vybrala slovo laskavost. Já si vybrala slova bez závisti. Já si zvolila slovo věrnost. Poběž, Amando, vezmeme hvězdičku na první lekce plavání. Viktorie Taberiová, Martin Sobotka, Pavel Soukup, Klárka Nováková, David Štěpán, Lucie Kušnírová, Vlasta Peterková, Petra Tišnovská, Radana Hermanová, Lucie Svobodová, Adélka Nováková, Aneta Talková, Anna Jurková, Jindřich Žampa a další. Překlad Jana Těžínská, zvuk Petr Mandák, produkce Jana Trefná, dialogy a režie Jiří Kvasnička. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2010.